čau. Takže nejdřív si povíme o tom, jak jsme vlastně tady transportéra vybírali. Já jsem původně chtěl nějakou dodávku, ve které bychom mohli na krátkou dobu bydlet, to znamená na víkendy mít to jako chatu, aby jsme vypadli z té Prahy a potom samozřejmě na nějaké delší cesty nebo na nějaké focení třeba. Takže jsem začal koukat po dodávkách. Samozřejmě jsou velké dodávky, které mají spoustu prostoru, ale na hovno se řídí, a jsou pak malé dodávky, které mají málo prostoru, ale dobře se s nimi jezdí, tak to je. Takže my jsme vybírali nějaký kompromis a tady ten Volkswagen nám nabízel v podstatě takovou rozumnou volbu. Chtěli jsme původně se zvedací střechou, ale nakonec jsme vzali tuto vysokou, protože je to pohodlnější, líp se to zateplí, dá se v tom normálně postavit. V podstatě jízdní vlastnosti se ani tolik nemění a jediný co, tak nemůžeme s tím parkovat prostě v malých garážích. Vybírali jsme kterou teda v podstatě dodávku. Velký plus pro transportéra bylo ještě to, že to nabízí ve verzi synchro, což je vlastně 4x4. Je to stále náhon 4x4 se zadní uzávěrkou, takže by to i někam mělo vjet. Já jsem to chtěl, protože náš bavorák je stěží na louku a nikam dál se s ním v podstatě nedostanete. Takže nakonec to vyhrála tato T4. Ještě tu byla varianta, že bychom vzali třeba T5, ale co jsem slyšel, tak té pětky prostě stojí už motorově za hovno, sypou si do nich akorát prachy, proto tyhle ty T4 strašně rostou na ceně. A nakonec přišla nabídka, prostě, která nešla odmítnout. Koupili jsme tady tu T4 vysokou, synchro, se špérou, takže všechno, co jsme v podstatě předtím chtěli. A koupili jsme to za opravdu rozumný peníz. Je teda pravda, že je na tom spoustu práce a spoustu peněz se do toho ještě vrazí, ale aspoň člověk ví, že se to udělal sám a ví, co v tom autě má. Jinak tohle je teda původem sanitka, dřív jezdila v Německu, pak ji koupili nějaký Češi. Převážili v ní důchodce, byla to ta drn sanitka, je to tady vzadu napsaný. A má teda natočíno už 650 000, takže ten motor už není úplně v nejlepší kondici, protože startuje, ještě zjišťujeme, co to vlastně je, ale je to v podstatě přesně to, co jsme si přáli, takže jsem to koupil, je to rok 2001, takže ani ne úplně tak starý, a díky tomu, že to bylo garážovaný, tak to není ani moc, není moc prorezlý. Jsou tady místa, které se musí zavařit, ale není to žádný peklo. No a za nějaký tři dny čistý práce, vlastně, který už jsem na tom udělal, tak jsme zatím v podstatě tady vytrhali všechny ty vnitřnosti, co tu byly, to znamená byt na vrtvoli, veškerý to oplastování, nahoře poličky, ty se budou zachovávat, takže ty se museli opatrně vyndat. A teď je v plánu v podstatě odstranit tu přepážku, očistit to tady, vytrhat podlahu a začít pomalu stavět. Takhle toho moc neudělám, takže vrátím do pracovního. A jdeme do toho. Hello.